Nejmilosrdnější Bože, ty, jenž jsi jediný a pravý dárce pokoje, vlej svůj drahocenný pokoj do srdcí všech lidí, kteří svými myšlenkami shromažďují nad národy zlo. Kéž je jejich kamenné srdce otesáno tvým svatým duchem, kéž je jim do duše vylita touha po pokoji, po pravém a jediném pokoji, který všichni lidé na zemi mohou nalézt jen v tobě, náš Bože a náš Otče. Dej se, Bože, poznat těm, kteří na světě vedou nesmyslné války a zatěžují svoji duši utrpením nevinných. Kéž se včas obrátí k tobě, neboť jsi jejich otec a tvojí láskou mohou být jejich srdce změněna a přetvořena. Uchovej, Bože, svůj lid od zkázy časné zde na zemi, ale hlavně od zkázy věčné, neboť z ní již není útěku. Kéž tě jednou všechny národy uznají za svého Boha a svého Otce. Jedině tak zavládne na zemi pravý mír, korunovaný tebou, náš Otče, jenž slyšíš naše prosby skrze tvého Syna, Ježíše Krista, a jenž společně s Duchem Svatým žiješ a králuješ na věky věků. Amen.